Tak dobrý večer, dámy a pánové, já tomu dodám trošku takového toho kulturního a ekonomického rozměru. My jsme tady právě s Přemou se potkali asi půl roku zpátky na jednom hezkým koncertu, a jsem si říkal, že by byla škoda, aby to ten Oldřichov neslyšel. Tak jsme je pozvali a skoro okolností Přema ještě hraje další, když skoro dvou, třech, uvím kolika ještě dalších kapelách. Tak jak říkal, jestli vždycky zaangažuje kamarády do kapely, jestli nás to tak dál. Kdo? Takže pro mě tohleto je srdeční záležitost moje vysněná kapela, kterou jsem se chtěl pozvat, takže se to povedlo, kluci jsou hodně skromní, ale teďkom přichází asi ta nepříjemná chvíle, vlastně to nikdy nejde, na barvě je kasička, pokud se vám to líbí, je to vstupný dobrovolný, ale prostě dělám to tady reklamu, protože ty kluci přijeli vrchlaví a mají s tím nějaké náklady a tak dále. Prostě pokud se vám to pak líbí, tady všechno to, co bude vyhledný, no, páň se tak tady klukům, jo, to si nikdo nic nenechá, to fakt jde klukům. Tak doufám, že se to líbí a ještě využijem poslední příležitosti. Tady to funguje tak, že pokud byste znali nějakou kapelu, která by si tady ráda zahrávala, tak se domluvte přímo s Lenkou, která mi tady ty bláznivý nápady zatím trpí, ale může to trpět nebo odmítnout komukoliv jinému. Takže jakoby budoucnost to má. Každopádně, tady je ta kasička, všechno to jde kluku a užijte si ty večera.